Ahoj kytaristky a kytaristi. Dneska jsem tady s tangem. Tango se hraje málo, to je pravda. Ale když vezmete takový děti z píra, pokud někdo hrajete, nebo od redla Jsem špatný tanečník a pár dalších, tak se vám to může hodit. Takže, jak to vypadá? Vypadá to tak, že tango je 4čtvrtový rytmus a já ukážu jeden z těch jednodušších. A počítám do 4. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4, 4. Tak, dělám tam 2 věci, nebo respektive ten typ je takhle zahrát tango, takže 1, 2, 3, 4. Takže pravou rukou hraju 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1. To znamená, vždycky jedu dostávat tam a na 4 jedu palcem zpátky. 3, 4, 4, jsem špatný tanečník a tak dále. Teď to dá pomalu, samozřejmě to rychlejší. Tak co dělá pravá ruka, levá ruka? Vždycky, když brnká pravá ruka, tak stiskne ten akord, ale když nebrnká, tak ho pustí. To znamená, že ten akord zazní staccatem. Víte se? No, když to zpomalím hodně, tak to dělá. Ono to mnohem líp zní, samozřejmě mnohem víc to slyšíte, když je to v bare. Takže když zahraju třeba G-dur, tak jo, brnknu, pustím, tak to není slyšet. Takže proto to vždycky smáčknu, pustím, smáčknu, pustím, smáčknu, pustím. A ono to trošku funguje i těch normálních akordů. Možná si všimnete, a to neřešte, pokud začínáte na kytaru, ale pokud nějakou dobu hrajete, že já vlastně jako kdyby tu ruku sklopím. To, že to sklopím, tak vlastně přidusím ty struny. A když to děláte v bare, tak nemusíte nic sklápět, protože to jenom pustíte a nemusíte nic přidusovat. To je dnešní tip. Tango. Tož dejte sledovat, ať vám nic neuteče. Mějte se hezky a těším se zase zítra. Ahoj.